Čau, já jsem Sedeček. Čau, já jsem Sedeček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry GTA Online. V minulém díle jste viděli. Musíme jít za nima, napadnout je a uvidíme. Jo, tadyhle v tom skladišti těch aut prostě už jich je docela dost. Co jsem tady různě celkově už jako nakrát někde. A tady je ten náš nejnovější přírůstek. Jako s tou Kurumou pořád jezdím nejlíp, nejvíc teda. Ta Kuruma byla asi nejlíp utracený peníze v GTAčku, jako. Dostali jsme tady 2000 za dobrý chování, to je fajnový. To se hodí, sice nevím v čem přesně jako ty 2000 za to dobrý chování jsou, protože že bychom někdy v GTAčku měli dobrý chování. No záleží teda, co berou jako dobrý chování, jo, ale tak jako OK. Každopádně hned na úvod se podíváme tadyhle, protože přidali jsem tohle auto a to je úplně hustý. A ještě předtím teda tady přidali i tohle, ale to myslím, že už bylo v minulém let's play. Ale tohle tady přidali. Ty kráso, to je prostě úplně hustý. To bych si koupil nejradši. Každopádně to stojí 998 tisíc, takže na to zatím nemáme. A já bych radši, abychom našetřili na ten bunker nejdřív. Já potom z toho budu trošku častěji streamovat, takže se to našetří rychleji. Určitě, takže to nebude jenom jakoby v rámci let's playu a někdy si to i zahraju samozřejmě mimo. Takže to by mělo být v pohodě. Jednou na to našetříme. Každopádně, oni tady přidali nový režim. Konkrétně se jmenuje, mělo by to být zase u adversary modu a jo, Power Mat, to je ono, to je novinka tadyhle, takže to si určitě dáme, ale nedáme to úplně hned. Nejdřív se tak trošku třeba projedeme něčím nebo tak. Můžeme se jen tak podívat, vlastně oni tady ještě přidali, myslím, jestli to teda je tadyhle, ne, oni to dali jinam. Oh, sleva, hustý, ale stejně si to nekoupím. Stejně je to drahý. Tady by měli udělat nebo měli tady přidat nějaký nový auto, co se týká nějakého obrněného. Tak nevím, to je jedno. Každopádně, tady asi nic nového není, pokud se nepletu. Půjdeme ven, vezmeme si nějaký auto nebo motorku nebo něco. A někam pojedeme chvilku se projet, udělat nějaký blbosti nebo tak. Narazíme na pár nějakých lidí třeba, který bychom mohli trošku poškádlit. Co se stalo přesně našemu autu? Doufám, že to nemusím platit já. Už si to přesně nepamatuju, už je to nějaký ten pátek. Ne, ale já si to teda jako obnovím. No jasně, skoro mě srazil tadyhle. A jo, to je ta motorka jenom a tak 112, tak to jako přežijem ještě, jo, to jako ještě zase tak strašný není. No jako hodilo by se nám ta naše motorka. By docela bral. OK, díky. Jo, poslušnej tady náš ten mechanik. Co bychom bez něj dělali, jo, neumím se to bez něj představit tady. Nikdo by nám nemohl vozit naše auta, naše drahý káry. Tak se to mějte všichni a my jedeme na výlet. Super, na noční výlet. A už jsem tam chtěl najet, ale ono tam se svodidla zrovna. Ještě jsem to neudělal, tady si můžeme vyskočit. No dobře, tam úplně nahoru nevyskočíme asi. Tu krosu, už jsem se lekl, že jo. Ale zase až tak dobrý to jako není. To jako, nevím, co bychom musel dělat, ale můžeme vyskočit tadyhle. To bychom měli dát. Oh shit, tak to byl teda hodně dobrý. No dobrý, to stačí. Nesmíme se zase rozsekat. Hele, k Winewood sign můžeme jet. A se úplně zarazil. Já myslím, že asi radši půjdeme už na ten job. Počkej, nesekli jsme se tady na balkoně, že ne? Nebo co to je? Jsou tam nějaký lidi? Já si myslím, že to je v pohodě. Někdo má nějaký problém s tím tadyhle. A počkej. A dobrý, projedem pryč, no tak to je v pohodě. Co dělá? Co blbne? Je to blázen. Pokud to neutopíme, tak to bude v pohodě. Jo, bacha. A třeba bychom mohli skočit tady dole dolů. To by mohlo být. Počkej. Puf. No takhle jsem to úplně jako nemyslel, aspoň jsme nespadli dolů my. Jestli nám srazí tu motorku, tak osejmu mu taky. Možná se mu... O! Neskoušej to. No tak jako, co zkoušíš, když zkoušíš? Krát problém je v tom, že já bych si rád nejdřív vzal pryč tu motorku, protože bych jako úplně nechtěl. No tak nejď se mnou asi ne. Dobrý, pohodě. Jak ještě ten vrak spadnul dolů. Tak super. Jej, už po nás jdou polnové zase. Ne, to není dobrý. Nebudem v pohodě. Se tady vezme jenom nějakou příruční zbraň, nějakou takovou, no jak bych to řekl. Mikro SMG, přesně tak. Danke. Tak jo, tak. Nemáš za co. A! Dobrý.
uteče jenom poldu a půjdeme na ten rezervat. Hej, ono na té trávě se to prostě vždycky úplně seká prostě. Ta tráva je prostě hrozná. A mohl bych sice snížit na straně té trávy, ale to zase nechce. Hej, co se diví, že jsme to tam zvládli projet. Krásu přes skály. Hej, ta motorka prostě vyjede úplně všechno, si myslím. Myslím, že není nic, co by nevěla. No možná zeď, no, jako tam předtím to taky nevěla tu přehradu ku podivu. Což se divím teda. Wow, wow. Ty krásu. Ne, zrovna to vyšlo takhle, ne. Nevadí, tak si zaskáčem pořádně. Ty krásu. OK, tak to bych taky nemusel zvládnout, ale přežijem to. Dobrý, tak to bylo docela těsný. Hej, on to přeskočil. No tak to je brutální tohle. No a kdybych začal dřív, tak jsem mohl udělat i dvojitý salto, ale... No dobře, tak teď jsme měli dost velký štěstí, že jsme přežili teda. Upřímně hodně velký štěstí. Počkej, nejedu ty polové sem, že ne. Rychle na motorku, dělej, kde je motorka? Dělej, tady, pryč. Jsme skoro mrtví, takže žádný velovosti. Jestli se zabijeme na ty motorce, tak to bude vaj. A dobrý, už jsme unikli, tak to je v pohodě. Tak radši jdeme na ten adversary mod, než se nám fakt něco stane tadyhle. No jak to znám, tak se tady ještě zabijeme. Ne, určitě ne, ještě, už jsem doplnil život, hele, ještě uděláme tadyhle jeden přemet. O! Dobrý, hele, nerosekali jsme se a teď je rychle na ten adversary mod nový. Play job, Rockstar Credit a adversary mod a máme to někdy tadyhle. Chvilku podržím šipku nahoru a ono nám to tam jede za chvilinku hodí. Tak a je to přímo... Powermat. Uvidíme, co to bude. Zkusíme to a uvidíme. Fakt jsem to nehrál, ani jsem nečetl, o čem to je, ale je to novinka, tak si to určitě ukážem. Hej, ale já bych docela rád, aby se tady připojilo víc lidí. Jako nechcem to hrát ve třech přece snad, ne? Tak chce se tady ještě někdo připojit. Aspoň čtyři lidi, ale dobrý, aspoň čtyři lidi. Lepší bylo teda víc lidí, tohle je fakt jako hodně málo lidí, ale to nevadí. A počkej, ještě další člověk, dobrý, sice to bude nevyvážený. A tak třeba se ještě někdo připojí. A už se to spouští. No dobře, tak to nebude vyvážený, ale tak to nevadí. Hlavně, že tady bude jako nějaký větší množství lidí, než abychom byli jenom tři. Protože aby byli dva proti jednomu, to bylo fakt pěkně trapný, jako. Bez vás jsem ve fialovém týmu a počkej, co? Ten jeden to jako lívnul, nebo asi evidentně? No, tak to jsem zdravý, já. Ale máme tam nákladňáky, abychom to, co děláš? Ještě jsme nezačali hrát ani. Hej, to je nějaký cheater, ne, zase. To je úplně jasný, protože nemá ty oblečení jejich. To není fair tohle. Kámo, když tak nahlásím. Já nesnáším cheatery. Oh shit. Check it out. Tohle asi není... Dobře, to bylo hodně zbytečný tohleto. Mohli bychom ho zkusit třeba sejmout autem. On to asi ne, co? Ty kraso. No a jestli jsem se, ale docela jsem mu ubral života, což je jako docela dobrý. Ty krásu, abych, co? OK. Nějaký bot? Počkej, já to chci. Jo, už to chápu, musíme se k tomu dostat jako první. Tak to je docela váj, tohleto. Tak to je váj, no. Hej, co? Počkej, neříkej, že toho našeho týmu to jako lívl. Hej, to si já sradu, že jsem sám. To je fakt super, fakt mám dobrý tým, fakt jako díky. Nemůžu si tam nastoupit? Nemůžu, škoda. Já mám nějaký granáty nebo něco? Mám granát. To je v pohodě. Tak nic. Hej, co? On si vzal brokovně se samozřejmě. Dobrý, no. To je fakt super hra, hej, já tam prostě naběhnu, prostě nezájem. To musím zvládnout. Dobrý, sláva. Protože tohle by mě fakt nebavilo. Nějak, aspoň že takhle. Tak, kde jste vysvině teďkon? Dobrý. Kde jsou? Kde se flákáte? Dobrý. Ano, zvládl jsem to. Na to, že jsem sám proti ním, tak je to dobrý. OK, to přežijem. Ne? To si děláš srandu, on si vzal odstřelovačku. To není fér tohle. To jsem asi podělal, co? To asi jsem úplně nedal tohle.
Co? OK. To bude špatný tohle, dobrý, nevadí, nevadí, pohodě, pohodě. A ještě tě máme pořád šance, já si vezmu odstřelovačku. Kde jsou ty svině? Váje. O! Co? Jak mohlo tak rychle to získat? No nic, tak znova. Škoda, že jsem ho neodpálil, to je taková škoda. To je taková škoda. To by byla úplně taková sranda, bych se úplně bavil u toho, no to je jedno. Byl to plán dobrý, ale uskutečnění bylo bohužel horší. No tam prostě hodím granát, prostě nezájem. Hej, ty granáty jsou úplně k ničemu tady. Se někam schovám asi. Bych mohl aspoň jezdit autem a najíždět do nich. Hele, hele, hele. Dobrý no, to je jako sejmout ho, to jako není možný takhle, když jsem tady jenom jeden. Jako proti ním dvou, to fakt nejde. OK, tak to bylo fakt na dvě věci. Zkusím se znova to zapnout a jestli tam bude málo lidí, tak to nemá smysl. Jo, oni tady budou dvě roundy ještě, ne. To by mohlo aspoň rozházet ty týmy, ne, protože takhle je to fakt na nic. OK, ale my to nevzdáme, my to zvládneme určitě. Jo, to bude dobrý. Máme AKčko, to jsme předtím ani neměli, ne? Já chci tadyhle ty jejich, já chci ty hot dogy tady. Nemůžu si, počkej, možná bych tam mohl naběhnout jako. Já jsem tady dál, to není fair. No, tak to je pěkně na nic. No ještě aspoň ten granát, kdybych tam hodil, to prostě se nesmí. Já se příště skrydu za ty krabice a hodím tam granát prostě po nich. Co zkouší? Hej, jako mu to nedalo, to to nezabilo. Hej, co to jako je? Dobrý, aspoň něco. Sice teda jako, pořád jako nemáme šanci, ale to nevadí. Já to nevzdám. Nebo ne, úplně blbej, ne? Kam on se na to úplně vykašlal? Ne, já jsem tam chtěl hodit ty granát. Oh, kdybych to stihl, tak by to bylo dobrý. Protože já vám by mu to stejně neubralo dostatečné množství života, ale co? Vyndám je. Jo, kamo, to si děláš srandu, no tak to si. Tak teď máte hodně velkou smůlu, hoši. Máte obrovitánskou smůlu. Víte, co mi můžete? Vůbec nic mi nemůžete. Teď máte totální smůlu. Na mě nemůžete. Dobrý. Smůla, hoši, smůla. Protože... Nevím, co zkoušíš. Tady bych, jako jo, ono, když by tady jich bylo víc, tak je to, tak jsme trošku v ohrožení potom, ale jinak jako v podstatě vůbec. Jinak jako ohrožení tady absolutně žádný není. No dobrý, jestli to zkoušejte. Hej, já je zkusím zase odstřelit odstřelovačkou, ale to byla fakt předtím štěstí jak svině. Ne! Úplně časně předtím měl jsem radši střílet. Dobrý, ten režim je docela zajímavý, ale pořád ve více lidech by to byla větší sranda, no. Krát, že blbý je to, že já prostě nemám absolutně šanci teďkon. Jakmile je tam, protože prostě jsem jeden na ně potom, to prostě pak už, jakmile to je v podstatě rozhodující celého toho zápasu na začátku, když je to, kdyby tam bylo víc lidí, tak by aspoň byla šance. Počkej. Doufám, že to má výbušný, to je. Dva je! Přešel. Ne, nepřežil jsem. To je smůla. Tak odpaluj si auta, no. Tak jako docela na to, že... Jak na tom je, tak jsem mu docela ubral, ale jinak jako... Docela na nic. Kamo, co dělá? To se prostě nedalo tohle, bohužel. Je to smůla. Oni mi odpálili auto, ne? Jestli odpálili to auto, tak... Hej, co? Dobrý. Revenge kill, aspoň že tak. Jděte do AE. Já zdrnu asi, nebo nevím. Nic jiného mi nezbývá, protože... Ani stejně získá ten bod, jako. Ale přijde mi, že získali ten bod nějak rychle, než jsem získal já. Možná jsem nedělal to, co jsem měl. Třeba je to za vystřelený náboj, ale to je blbost, to mi přijde. Ne, teď mu to přibývá a nestřílí. Tak nevím. A bacha.
Tak nic, hele, to prostě nemáme šanci takhle. Jsem rád, že jsme zvládli aspoň ten jeden bod, ale jako... Ty kráso. Já to zvládnu. Věřím tomu, kámo. Dobrý! No tak si vyležte. Smula. Kam jde? Smula. Jako docela nám ubrali, ale to snad přežijem. Smula. Smula. Dobrý. Když nám se to taky doplnilo docela rychle teď, to je fakt. Hej, dělej. To zvládnem, kámo. Blbá voda, to je dobrý, to je v pohodě. Kamo, ne. Dobrý. Počkej, zdá se mi, on se odpojil tam ten týpek? Ou, tak to máme šanci dorovnat, kámo, to máme šanci dorovnat. I já bych rád docela vyhrál, to bylo docela cool. Ještě pořád jako tam jsem si říkal, no tak to je prohraný, ale teď už jako, teď máme šanci. Ale kde je ta svině? Kde se schováváš? Ha! Dobrý. Dobrý. Teďkon to musíme dát, kámo. Já si vezmu odstřelovačku normálně na ferovku, protože jenom jeden cíl, tak to dáme. Dobrý. Tak to je v pohodě. Dělej. Počkej, jestli nemám odstřelovačku a nestihne se respawnu. Dělej. Dobrý. V pohodě. Kamo. To dáme. Jestli nevymyslí na nás nějakou fintu, která by byla fakt trapná. Doufám, že ne. On je tady někde, že jo? Není? What? Začíná se bát. Se někam schoval možná. O, dobrý. To nevím, jako, prostě granát jako docela by ubral, ale to zatím je naštěstí jeho nenapadlo. A tady je, ale už to nestih tam naběhnout ani. Round winner, aspoň že tak. Tak teď se dá zahrát další round. Je to sice jeden proti jednomu, je to takový... Nic moc potom, ale... Já teda doufám, že jsou tam jenom dva roundy. Je to takový... Že prostě ten začátek rozhodne, pak už jako... Neříkám, že to je nemožný, že by se potom něco změnilo, ale už je to jako hodně málo pravděpodobný potom. No, tak to bude zajímavý. Tak dělej, já si vezmu zase odstřelovačku, kámo. Odstřelovačka prostě to jistí. Dělej. Kde je ta svině? Doáje! Ne, doufám, že to bouchne mě v ruce. Jo, bouchne aspoň v ruce, ale se to je zbytečný, kámo. Tak to je váji, to jsme nezačali dobře, takhle jsem to neplánoval. To není ono úplně. Počkej. Ty vole! Ne, ale to se mu to ubralo, že mu to ubralo. Kámo, já ho musím sundat, to by bylo úplně best, ale to není moc šance. Počkej, dělej. Ty granáty mají strašnou tu, hej, jako kdyby tady bylo víc proti němu. Ne, to jsme nestihli. Kdyby tam bylo víc proti němu, tak jako by byla šance. Dělej. To ani neskoušej, kámo. Kdy jsem ho trefil do hlavy? Dobrý. OK. Štěstí. $5 jsme za to dostali, nebo to jsme random sebrali, tady je svině. Dobrý. Kde pak se nachází znova? Kde pak se respavne? No, můžeme jenom vědět, nebo skoro najisto říct, že se nerespavne na stejné místo. Aha. Tak si zkoušej, no. Ty jste je zabiju ještě. Dobrý. V pohodě. OK, je to 1-1, teď je to dost jako... Nahra, ne, dělej. Dobrý. Teď jsme to zvládli, jsem se docela dobře kryl tam, takže to bylo v pohodě. Ej, to dáme, kámo, to prostě musíme dát, tohleto. Ale je to zase taková větší výzva, když je to jeden proti jednomu. Je to, no jako jo, je to sice, jako ten režim bude úplně jinak vypadat ve více lidech potom. Kde je ta svině? Jo, tady jo. No jako ono. Když myslíš, že ti to pomůže. No jeden člověk s tím nemá absolutně šance nic udělat. Jako určitě nemá cenu na něj naběhnout s nějakou útočnou puškou.
Maximálně má smysl nějaká odstřelovačka nebo něco. Nebo granát samozřejmě, ten má ultra jako smysl. Ty krásou mě trošku sejmul, ale dobrý. Ne, proč jsem se zarazil o to? Tohle bylo pěkně debilní. A dělej. Dobrý. OK. Tady je to docela vychytaný tohleto. Kamo, musíme to dát. Já si věřím, že to dáme. A, tady je. No dobrý, to chcípneš, no. Dobrý. V pohodě. Tak co, zkusíš na nás ještě něco, nebo radši zbabile utečeš, ho? No, i když před tímhle utíkat možná není až tak zbabilý, před tím utíkat je spíš jako chytrý, protože s tím zase až tak, jo, dobrý granát. Fakt dobrý granát, jako dobrý pokus, ale jako to je tak všechno. Tak já to znovu naběhnu, já zkusím znovu na něj tu taktiku stejnou. Až se to projde, tak už nevím. Prošlo to. No po čtvrtý to prošlo, co jsem snad celou tuhle hru jsem, ne počkej, na první pokus jsem to neudělal, že jo. Ale ten první bod, jako všechny ty body jsem získal stejným způsobem, to je pěkně trapný, ale první hru jsem to hned neudělal, tadyhle tu taktiku, protože to jako udělal on. Úplně se tam takhle krejt z té strany a naběhnout tam, to je úplně nejvíc vychytaný. Ale kdyby tam bylo víc lidí, tak je to samozřejmě těžší v tom, o to jako, že jo, zase. To jako tak to je vždycky, kdyby tam bylo fakt víc lidí, tak se to nebude dát tohle to udělat. Kdyby bylo plný lobby nebo tak, tak to fakt nebude. Ale když je to jeden proti jednomu, nebo případně kdyby byly dva proti mě, tak se to dá. Super, zvládli jsme to, match winner, tak to jsem rád, že jsme to zvládli takhle vyhrát, tyjo. To je moc fajn. Co, 50 tisíc? Hej kámo, kde to berete ty vrachy, jako jsou za to bonusy, ale 50 tisíc? No tak jo, tak to je fajn. Jako nestěžuju si, 50 tisíc se vždycky hodí, že jo. No tak jo, no tak jo. To bychom si za chvilku mohli na něco našetřit, třeba na ten bunkr. On dal dislike, ku podivu, to je proto, že prohrál, tak dal dislike, to je úplně jasný. Ale my jsme vyhráli, tak jsem dal like. Ne, já bych dal like pokaždý, já jsem snad nedal zatím žádnému nějakému, já nevím, prostě žádný tý job, jsem nedal zatím dislike. OK, já to lívnu, protože s tímhle týpkem už radši hrát nechci, on by mě někde se chtěl pomstit nebo tak a já to radši chci nechat tou výhrou, to je v pohodě takhle. Já myslím, že jsme takhle v pohodě. Není potřeba nic řešit, ne? Si jako myslím. OK. Já bych řekl, že teďko, no víte co, jako první asi dáme peníze do banky, to bych tak jako viděl, že je docela chytrý nápad. Depozit, ano, 52 tisíc, ano. Ano, dobrý. Tak, super. Máme 815 tisíc, to už je docela slušný, když si to tak vezmete, protože když se podíváme tady na net, zaprvé bychom si mohli koupit nějaký jako pořádný auto, třeba pomalu už tohle bychom si mohli koupit, ale to jako asi ne. To asi jako ne, nedáme to, nedáme ty prachy do auta, nebo tohle, za chvilku, nebo to, ne, nedáme prachy do auta žádnýho zatím ne, hele, a já se radši podívám, protože to je spíš věc, kterou bych si radši vyzkoušel, tak tadyhle máme ty bunkry. Kolik stál ten nejlevnější? To byl myslím tenhle, který jakoby nám přišel nejlevnější. Počkej, 1,5 milion, to nestálo tolik, ne. Tady je ten za 1 165 000, ale ten je daleko prostě. Počkej, tady je 450 000. 550 000. 650, nezdražili to nějak. 2 milion, o co? 2 milion, tak to ani náhodou, tak to ani náhodou. To ani náhodou taky 2 milion, 2 miliony. No tak mně přijde nejlepší, buď si koupit tenhle. Ten se ještě dá tu dálku, i když to jako už není takový rozdíl. No jako nejlepší poměr cena a vzdálenost je tohle. Protože tam najdete na dálnici a jste hned tam. Na druhou stranu, co se týká tohohle, tak to taky není tak úplně strašně. 1 165 tisíc, tak prostě si vezmete hold helikoptéru a doletíte tam. Nebo si najmete, počkej, jde tam najmout taxík, jde v online najmout taxík, já si teď nejsem jistý. Teď si fakt nejsem jistý, ne, to asi nejde, co, to jde asi jenom v single playeru. No, tak řekněme, že by šlo najmout si taxík, tak si to. No to je blbost, ne, to taxíkem nejde určitě, ne, nic takovýho, to bylo jenom v single playeru. Tak já bych řekl, že teďkon asi uděláme to, že zkusíme ukradnout nějaký auto zase, tím se dá docela dobře vydělat. Takže bych jel do toho našeho ofisu, stejně jsme skoro tam už, a pak uděláme někdy nějaký díl, kde budeme jako hromadně exportovat vozidla. Co, všichni leftli? Oh, to se mi líbí, počkej, je tady vůbec někdo ještě? Oši, to se mi líbí, počkej. Tak změna plánu, lidi, změna plánu, dělej. Pojedem do toho, pojedem do...
Jelej, kde to je? Ne, to je daleko, teď jsme tady už. No tak tohle se taky hodí, že nám to nikdo nebude chtít vyfouknout. Kámo, jsme tady sami totiž. Ale tím způsobem, že to všechny vykoplo, nebo všichni to leftli. To znamená, že díky tomu nám to nikdo nebude chtít překazit, teda dokud se tam nikdo nepřipojí. To je na to ideální chvíle, na to něco tadyhle ukrást nebo tak. Exportovat vozidlo by se taky hodilo, ale zas na druhou stranu to bychom museli zase přejet tam někam do výkam. Takže bychom to udělali, bude lepší to udělat teďkon takhle. Jsme tady fakt sami. OK, to se nám akorát hodí takhle. OK, dobře, jdeme na to. Ano, login. A dáme teda vehicle cargo a dáme source vehicle. Můžeme vlastně renovovat warehouse, ale to nemá smysl, protože to je jenom vlastně design, co? Tak to ne, na to kašle, nebudem platit za nějaký debilní, ne, to není debilní, ale prostě nebudem za to platit. OK. Source vehicle, ano, nějaký dobrý, prosím, ať je to nějaký dobrý. Standard range! Počkej, Benji 900R je standard range, OK, takovou. Hele, možná bychom rovnili, bo tam ať mohli potom exportovat nějaký vozidlo. Nějaký nejdražší, co máme, tak to exportujeme. To bude dobrý nápad docela, jo, to zní dobře. No jasně, to nám píšou, jako kdyby to, jsme to hráli poprvé, to už po několikátí exportují ty vozidla. Kdyby se mi asi tam někde napsáno, možná to tam bylo napsané předtím, kolik peněz už jsem si vydělal tím exportem těch vozidel. O, tak to zní hodně. Tako, to zní jednoduše, no. To zní velmi jednoduše. A to se určitě nějak podělá, že? Počkej, co? Nás to tam bere přímo? No tak jo, to je zvláštní nějaký. Vždycky jsme si to museli tam nastavit, tu pozici toho auta. Přes GPS a teď nás to tam vede, to je nějaké podezřelé. Měl jsem si vzít obrněnou kurumu na tohleto, ale tak doufejme, že to přežijem. O, co blbneš, kámo, já jsem nemám motorka, ty jsi taky motorka, já jsem motorka, takže se nemůžeme srazit, to nejde. Jasně, jasně, to se tak to funguje. A necelý kráček a jsme tam. No, jako, Benji 900R jako fajn auto, ale spíš se divím, že to je jenom teda standard range, ale tak jako prý asi teda jo, no. Mohlo to dát už jako aspoň mid range, ale tak ono to možná, ne, to nestojí pod 100 000, myslím, že ne. Co se tady děje, kámo? Dobrý den. Čau. Dobrý den. Mám trošičku strach. Nepůjdou po nás všichni, že ne? Já doufám. Dobrý den, nerad ruším, ale máme tady s váma problém. Hej, to jako vážně? OK, ale já se s váma pro tadyhle ten let's play rozloučím, budem pokračovat zase v dalším díle. Já jsem se do toho nějak úplně zabral, takže jsem si řekl, že to natočím dva díly v kuse a ten další díl budete mít zase za týden, protože pokud jste si toho náhodou nevšimli, tak GTA Online teď se budu snažit vydávat vždycky každou neděli, prostě každý týden, takže těch let's play z GTA Online budete mít dost, takže myslím si, že to zažijem tadyhle v té hře ještě spousty a spousty. Já samozřejmě si to někdy zahrajem i v nějakých streamech a tak dále. Dobře, já se s vámi tady loučím a uvidíme se u GTA Online zase za týden další neděli. Loučím se s vámi, pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě nemůžete, nezapomeňte ohodnotit lajkem, jsem chtěl říct. A pokud nemáte ještě odběr na našem kanále Gingy.cz, tak nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se zase někdy příště. Loučím se a čau.